To je dobře. To je dobře, že se neuvěřitelný zase stalo skutkem. To je dobře, že si mě neopustilo. Já v tebe věřím. Překvapující překvapení. Ty jsi moje hvězda úžasu, která mě provádí životem, neboť mám stále tvůj odlesk před očima a teď v tebe věřím čím dál víc. To ty jsi mě vynesla až na milionáře, ale teprve teď, když jsem byl sražen z nebes dolů, zase na všechny čtyři, teď shledávám, že záříš víc než jindy. Teprve teď se ti budu moct podívat do samého tvého srdce, do středu. Moje oči se musely tím vším, co jsem zažil, napřed oslabit, aby mohli víc zažít a snést.